To bylo torpédo, já jsem nestíhala fotit. Babuno, ty jsi hrozná. Teď oběhnu kolem bočnice. Teď se to tam vůbec nechce. Patička ho zastavila, se snažit. Ale jo, už jsme se vystihli. Musí být vina pro takhle malinkýho bejtka zvednout tu plasku toho látkového tunelu. Takže ten výkon s jedním odbytnutím je pořád krásný a čas je 59:18. Miška Hanušová, připraví se Andrea Kaplanová, Helena Pilová, Martina Vejhubková a postupně se tam můžou připravovat média. Jo, na prohlídku budete, jo? Rufi, pojď.